Čau. Zdravím vás u dalšího videa. Dneska budeme zkoušet novou hračku s Víťou. Se 77. Čau Víťo. Čau, čau. Zdravím všechny. Takže jedem to vyzkoušet, jak se s tím bude jezdit. Jak to bude makat. Přečíst, co to obsahuje a jestli náhodou se jim to nebude hodit využít nějaká dotace na neprodukční ploty, že bychom tam asi nedělali seno. Nevím, jestli by tam dávali nějaký další stromy, nebo no, tady takový malý dloubáníčko. Tamhle byla taková větší díra. Těmahle to zahrnu, no, těma... Ale ty kumbu jako smyky, sice ty učka to tam znovu, to tak to uvidí, že nevím, co vydržají, ale kumbu je to jako smyk, no. Vidět,
máme co? Vypitej. Jo. Jsem nejel vůbec rovně. Trochu mi to tam plavalo. Ještě ani nenasadil blatníky na kola po orbě. Jo, bude to vidět, kde jsme jeli. Tady si normálně snad vezmu lopatu a půjdu to odházet. Někdo má strašnou potřebu sem jezdit a navozí sem kameny takhle. Vybírali jakou velikost, jestli 4-metrový, 5-metrový. Ale 4-metrový jsou asi takovej zlatý střed. A hydraulický, ty už by byly zbytečný luxus. No, luxus asi ne, ale za ty prachy jsou úplně nějaký, nevím. 60, no. Okolo 50. Ty se byly teda česky, jo, ale cena versus záběr mě přišlo jako docela prostě.
bez vlastní kapsy. Jo, téměř. No. Procent je z vlastní kapsy. To ne. Ale pořízení nových strojů, jo. No, tak uvidíme, jak tohle to dlouho vydrží, protože je to takový jako... Nevypadalo to na fotce, ale je to lehký materiál. Hlavně provedení těch sváru není jako moc, řekněme si profesionálně, je to... Ano, svařecí technolog to asi neviděl. Značně jakoby, je tam hodně ty strusky, takže prostě je to zalepený hodně tou... To když nebyl svářeč, to byl struskač. Uvidíme, no, máme doma profesionální svářeče, to když tam upraví, ale... Přece jenom to ty peníze bych si představoval asi stačí kvalitu zpracování. Aspoň o trochu. Protože za to člověk dá 30 tisíc skoro. A je to všechno takový jako slabý L-ko. Kruhy svařený tak, že to svářel asi slepej. Jak říkal Vítě, nechal tam hlavně hodně ty strusky. Práci než ty těžké brány, s kterými jsme to předtím občas dělali. Tak já udělám ještě jednu souvrať. Tady je vůbec nějaká kolej, tak tady tu ještě trochu. No, tady se jde dokopal. Thank you.
tak z toho se nějaký rok vydrží. Kamera, já točím na novou kameru, jo? Jo. Ty jo. Aha. S tou jsem ještě netočil. No, je to všechno stejný. To snad ne za ty peníze. A první díry. Ještě otočit asi a trochu to tam... Pěkně se činili. Kráter.
Nad tím jo, ještě jsme nezapadli v žádném kráteru. To bude až teď. Lepší, ale... Potřeboval bych tam dosypat nějakou hlínu po nich, no. Para
slabý, tak se to furt dá nějak povařit, vystužit. No. A já si myslím, že my jsme hotoví. Já mám tam je asi ne taky asi, já mám tam prostě nějak odřívat, aby to nešlo tak hodně asi. Zajdra se na to podívám. A my pojedeme dál. Ještě vám můžu natočit, jak no, to máme hydraulicky skládaný. Uvidíme, co ještě stíhne mno. Lehký to není to svažit, no, je to jako, sice je to nej... žádný materiál, ale je to přece jenom i tak těžký. Třeba ty kameny trošku bys stáhnul trošku. Asi tady vysadím Honzu, aby to vyházel. Ale mám stílu. Tak čau. Čau, bude bývat lajkovat. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.